U nás na štátnom statku Ďulov dvor, nedaleko Komárna, toho roku žatva nebude. Voda síce začala od polovice júla klesať, ale škody na celom zaplavenom území nie je možné ešte odhadnúť. Zatiaľ vieme, že bolo zaplavených na 140 tisíc hektárov poľnohospodárskej pôdy. Bolo evakuovaných 51 tisíc obyvateľov. Průmyslové i zemědělské závody z celé republiky poskytují materiálovou pomoc. Na fond Solidarity došlo do poloviny července přes 50 milionů korun. Státní komise schválila plán na obnovu postižených území. Obyvatelé z postižených oblastí musí zatím pracovat a bydlet, jak se dá. Jejich děti jsou zatím v pionýrských táborech, většinou v českých zemích.